Někdy je pohádka krátká a chtělo by se poslouchat dál. Snadno si pomůžeme. Přidáme k ní druhou a oni se spolu propletou a zapletou. Jako ty naše. Hrášková princezna a skřítek se šišatou hlavou. Jeden mrzutý král stál u okna královské komnaty, královského hradu a koukal z okna, jak se nad královstvím stahují mraky. Chmuřilo se už od rána a zrovna teď se pěkně zatmělo. Paní královna seděla na schůdku pod trůnem a pletla drátěnou košili. Jediný syn a dědic trůnu se zatím do zamračeného podvečerního posezení nedostavil. Kde jen může být ten náš princ Eduard? Ještě mi neutíkejte, Boží daro. Musím. Nějak se setmělo. Dlít ve vaší přítomnosti je pro mě nevýslovná slast. Ještě jednu pusu. Prosím. Poslední. Nemohla byste těm hloupým slepicím poručit, aby tak protivně nekvičeli, zrovna když vám chci říct, že vás nade všechno miluju. Slepice nekvičí, kdákají, milý Eduarde. A nedá se jim poručit, na rozdíl od oddaných poddaných. Máte najednou takové vyčítavé oči, Boží daro. Dobře víte, že nejste žádná poddaná, ale má nejdražší královna. Jenomže královat smím akorát téhle drůbeží havěti. Scházet se v kurníku, to byl přece váš nápad. No protože je to jediné místo, kam můj pan táta nestrčí nos. Chodí jenom do chlívku, nade všechno má rád ovar a jitrničky, ale jinak nemá rád vůbec nikoho a nic, je to vsteklón, křikloun a nelida. Kdyby se doslechl, že mám chlapce, asi by mě hodil do náhonu. Taky to nemám lehké, Boží daro. Můj královský pan otec je zas hamoun, bručoun a puntíčkář. Kdyby se dozvěděl, že mám děvče a že to není princezna, zavřel by mě do věže z havrany. Řekla bych, že je naše láska velice nešťastná, Eduarde. Naprosto s vámi souhlasím, Boží dar. Ke všemu začíná pršet. A co kdybychom spolu utekli? Najdeme si někde skromnou chaloupku a už se nevrátíme. Kurník, ať si vezme čert. A Boží daro, neměla byste ve mně vzbuzovat plané naděje. Víte, že bych s vámi bydlel i ve špačí budce. Ale jsem princ. A všude by mě našli. Takže nám nezbývá, než věřit na zázraky. Utíkejte na hrad, Eduarde. Abyste nakonec nepromokl. Bez ustání si lámu hlavu, jak zabezpečit budoucnost království a jediný můj syn a nástupce trůnu celý dlouhý den lelkuje Bůh ví kde a teď čumí z okna. Oženit by se směl, Eduarde, tatínek má pravdu, už je nejvyšší čas. Ještě roka budou ti ty diamantový svatební šaty, ty tradiční... Malý. To je mu fuk. A že jsem unavený a že bych mu to tady rád předal, tak je mu fuk.
Zařídil jsem ti okružní cestu po královských dvorech, aby sis namluvil patřičnou princeznu. Vyhozené peníze, maření času a diplomacie. Mladej pán se vrátí bez nevěsty. Jak pak chceš královat, když se neoženíš s princeznou? Jak budeš mít následníka trůnu? A proč to musí být zrovna princezna? Nikdo jiný nepřichází v úvahu. Ještě tak lichtenštejnská kněžna. I když Lichtenštejn, to není žádný věno. Taky už je jí skoro 70. To je mi tedy líto. Protože žádné pořádné princezny nejsou k mání. Jak to, že nejsou? Plácáš hlouposti. Co například ta blondýna ze 12 sester? Zvaná Zlatovláska. Jenže musíš uhodnout, kde má na hlavě 3 zlaté vlasy. Neuhádneš? Utnou ti hlavu. Uznávám, že to není fér, ale všechny přece nejsou takhle výstřední. Takhle ne. Ale jinak. Je jedna docela pohledná a ne zrovna hloupá princezna na Balkáně. No tak si ji vem. Jenže ji nikdy nesmí osvítit slunce. V Hispánii jsem našel další, ale ta pořád tvrdí, že sůl je nad zlato. A nemá na to důkazy. V Gruzii je překrásná, černovlasá Tamara. Výborně nadívá kuřecí prsíčka syrovým máslem. Slyšíš, matko? Tamara, Tamara, jméno jak slavnostní fanfára, nadívaná prsíčko. Ovšem, kuřecí. A on přijde bez ní, máš mladej, pěkný hňup. Tedy ta Tamara, tatínku, pozve ženicha na večeři. Po večeři do ložnice a ráno ještě rozespalého rozkáže hodit do propasti. A to máš pořád všude jednu písničku. Dokaž tohle, dokaž tamto, rozesmí princeznu Nesmálku, uhodní hádanku Turandotky, když uspěješ, je tvoje, neuspěješ. Ufiknou ti šišku. Chci říct hlavu. Pro mě a za mě, tatínku, takové princezny může vzít hrom. Rozsvíť hromničku, matko. Všechno mi leze na nervy. Jdu si radši lehnout. Mně se při bouřce nějak špatně dýchá. Venku je boží dopuštění. Zažehni louč, Eduarde. Pojď si sednout ke mně. A teď s pravdou ven, co jsi to povídal svému otci za pohádky. Kde pak si je čet? Nikde, maminko. No. Vlastně slyšel. Slyšel jsem je vyprávět. A kdo pak ti je vyprávěl? Tak. Všelikdo. To děvče, co se s ním špacíruješ po lesích. Já se přece nikde nešpacíruju. Scházíme se v kurníku. Leze to z tebe jak z chlupatý deky, synku. Jak pak se jmenuje? Božidara. Hezké jméno. A čí pak je? Mlinářova z Horního mlýna. Je krásná, chytrá, hodná, skromná a má něžné oči. Světle zelené jako čerstvě vyražený hrášek. Stejné jako ty, jenže smutnější. A je do tebe zamilovaná, že? A já do ní, maminko. Ale není to princezna. Nechci žádnou princeznu. Ve srovnání s Božidarou vypadá každá jako petržel vedle hyacinty. Dokud se s Božidarou neožením, nebudu šťastný, maminko. A jestli mi to královský pan otec nedovolí, zavřu se do věže a budu tam na do smrti žít a krákat z havrany. To se ví, že nedovolí. Ach ty můj hochu. Na tatínka se musí oklikou, a to hodně klikatou. No, netvář se tak strápeně, zkusím něco vymyslet, ale chce to čas.
Král má teď špatnou náladu, bojí se bouřky a asi si vlez pod postel. Zítra se probudí celý rozlámaný a začne řádit na novo. Snad, abys mu aspoň na týden zmizel z očí. Asi tě, Eduarde, hned po ránu pošlu na návštěvu ke své královské sestře Matildě. Jak myslíš, maminko? Ale celý dlouhý týden neuvidím boží daru. Vzdálená láska bývá nejvřelejší a nejšťastnější, milý Eduarde. Ženám, které pletou svetry nebo drátěné košile, při té zdánlivě jednotvárné práci to velmi často bystře myslí. Když se bouřky přestaly nad hradem prát a prchali jedna přes druhou strašit panovníky do jiných království, dala paní králova zapřáhnout kočár a za slunečného rána se vydala na projížďku k hornímu mlýnu. A zase nechtěl žrát. Když jednou řeknu, že budeš dřebět v chlívku a před jídlem drbat čuníka na rypáčku, tak to uděláš. Měla jsem jinou práci. Zase si Bůh ví, proč musela vymetat kurníky, co? Vymlouvat se a odmlouvat, to je jediný, co umíš. Kvůli tvému lemplovství nebudu mít nejtlustšího pašíka ve vsi, náno hloupá. Třeba náš pašík nechce být nejtlustší. Třeba si přeje, aby to byl čuník pana otce z dolního mlýna. Krucí písek. Tak tohle já mám poslouchat. Tak se mi zdá, že už si dlouho nebyla byta. Ne, táto, to ne. Stůj, nemysli si, že mě utečeš. Když chceš výplatu na cestě, budeš jí mít. Ne, táto. A mám tě, dcero nezdárna. Ne, au, pan tatíku, au. Nechte mě, prosím vás, au. Ty, 25 na zadek, ještě žádné líné kůži neuškodilo. Tak dost! Chlape, nerudná, okamžitě pusť tu nebohou dívčinu. A zapni si řemen, nebo ti spadnou kalhoty. A co je komu do toho? Jsem ve vlastním mlejně a trestám svou vlastní dceru. Stojíme na královské cestě a před tebou je samotná královna. Ahlame, Safranajs královna. Pohlenko skakava, hluboce se ukláním, veličenstvo. Že se nestydíš, mlináři, takhle se nezachází s děvčetem. Děti se nemají týrat, i když jsou to vlastní. Je to Káča Lína, veličenstvo, musel jsem jí maličko pokárat. Viděla jsem to pokárání, ale řemenem nikoho pilnosti nenaučíš. A možná, že je Lína po tobě. Že? V každém případě je to tvá vina, že nic neumí. Ale umí... Moje dcera Božidara toho umí víc než všechny holky v království. Umí příst ze slámy nitě z ryzího zlata. Božidara? A zlaté nitě, říkáš? Pojď sem, dušinko, a nastup si do kočáru. A ničeho se neboj, odvezu si tě na hrad a tam ti nikdo ubližovat nebude. Ano, paní královno. Zpátky. To nejde, to nedovolím. Vždyť je to má dcera. A naše oddaná poddaná. Asi tě nikdo nepoučil, mlináři, a nepřej si, aby tě poučil, že královna má vždycky poslední slovo. A ty jsi tu od toho, aby zdržel svá zlolajná ústa. Uni z cesty. Jedem. Nepláč a utři si oči, dítě, ať se do nich můžu podívat. Na mou věru, kukadla jako čerstvě vyražený hrášek. Eduard měl pravdu. Veličenstvo o nás ví. Vím.
Eduard je můj milý syn a koho má rád on, toho budu mít ráda i já. Těší mě, že si vybral tak pohledné děvče. Proč už zas ty slzy? Já mám strach. Až se pan král dozví, že jsem si troufla zamilovat se do prince, dá mě uvrhnout do hladomorny. Jeho veličenstvo má, pravda, na královské nevěsty trochu staromódní názory. Neoblomné jako skála. No, netvař se tak utrápeně. I skály se dají přelézt nebo obejít. Ano. Musí se na ně s rozmyslem. Nejdřív tě vyválím v mokré trávě a než dojedeme na hrad, poučím tě, co máš říkat. Ačkoliv bys nejlíp udělala, kdybys mluvila co nejmíň. To, že je princezna. Ovšem, představuji ti, můj královský choti, princeznu Božidaru. Smím políbit vašemu veličenstvu ruku? Jak by se stalo? Přihodila se jí na cestách nemilá věc. Přepadli ji loupežníci, ale podařilo se jí uprchnout. Až Věto! Veličenstvo? Připravte pro slečnu lázeň, učešte ji a oblečte. A pokropte jí mým francouzským parfémem. Nešetřte s ním, jak to máte ve zvyku. Princezna je náš milý host. Jak si veličenstvo přeje? Vždyť je to nějaká chudinka. Celá umolousaná, potrhaná. Třese se jak lívancový těsto. Kdo si prosím tě sebrala? Náhodou jsi mi našla při projížďce v lese. A třese se... Protože má strach? Sotva unikla ze spáru nějakých mordýřů, už se zas na ně mračí tvoje veličenství. Protože to může být prach obyčejná podvodnice. A odkudže vlastně je? Smím-li se zeptat? Z Tramtárie. Z Tramtárie. Ze slavné Tramtárie. Co pak si nepamatuješ? A vypadá dobře, ne? Může z ní být důstojná nevěsta pro prince Eduarda. Já bych se tak neukvapoval, královno. Co když jen tak vypadá, ale žádná princezna to není. Věřím, že je. A ne tak ledajaká. Svěřila se mi, že umí příst ze slámy zlaté nitě. No, to by se teda mělo vyzkoušet. Vyzkoušíme všechno. Do postele jí položím hrášek, na něj 12 žíněnek a na ně 12 prachových přikrývek. Proč jako? Dívky z královského rodu bývají cimprlíny a mají citlivou pleť. Když ji bude hrášek tlačit, je to opravdová princezna, to mi věř. Když nebude, je to podfukářka. A poženem ji z hradu. Tak, jako vždycky si rozhodl moudře. Můj královský choti. Čekala jsi asi prince Eduarda. Ano, paní královno. Dočkáš se ho, brzy se vrátí z cesty. Líbí se ti u nás? Připadám si tu jako v nebi veličenstvo. Na nebi bývají i mraky, Božidaro. Pověz mi, umíš opravdu plést zlaté nitě? Nevím, nikdy jsem to neskoušela. Možná, že to budeš muset zkusit zítra. Jestli se tvůj otec neholedbal a nemluvila z něho pýcha, tak se ti to podaří. Láska nejen, že láme skály, ale dokáže i zázraky. A ty přece miluješ Eduarda, či ne? Ano, celého srdce, paní královno. A co bys pro něho dokázala vytrpět? Všechno. To ráda slyším. Budu ti totiž muset trochu nabančit. Ale to snad... Nerada, to mi věř.
Táta tě sice ráno párkrát přetáhl řemenem, ale to je málo. Musíš mít záda samou modřinu, aby byly vidět i přes tu průsvitnou košilku. No, obrať se, děvenko. Au, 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 au. Nepláč, všechno zlé se v dobré obrátí a bude z tebe pěkná královnička. A teď vylez nahoru na kutě. Až tě ráno probudím, řekneš popravdě, jak se ti spalo. O tom, že jsem ti naplácala nikomu ani slovo. Slibuješ? Slibuju, paní královno. Potichu, dupeš tatínku jako slon. A proč bych si nemohl na svém vlastním hradu dupat, maminko? Kvůli nějaké děvence z Tramtárie nebudu hopsat jako baletka. Princezně z Tramtárie. To se teprv uvidí. Nechám pootevřené dveře a ty měj oči na stopkách. Spíte? Princezno! Nespím. Přeju dobré jítro, veličenstvo. Jste asi raní ptáče, to vám chválím. Já taky vstávám s rozedněním. Doufám, že jste měla hezké sny. Je mi líto, ale neměla, paní královno. Celou noc jsem nezamhouřila oko. Záda mám samou modřinu. Co pak se takhle dá spát? Ukažte na mou duši, ubožátko moje. Asi vám komorná špatně ustlala. Přísně ji pokárám a zítra to napravíme. Teď vám pošlu čokoládu, koláče a jahody z královské zahrady. Máte je ráda se smetanou? Potěk se můžu utlouct. Veličenstvo. Já taky. Ráno je po nich hned růžovější. Přeju dobré zažití, drahoušku. Tak co? Měla jsi pravdu, matko. Asi to bude princezna. Nikdo jiný by pod těmi duchnami hrášek neucítil. Bane, ty jsi měl pravdu, tatínku. Když si pochyboval a trval na zkoušce. Aspoň teď máme jistotu a můžeme chystat královskou svatbu. No, já bych s tou svatbou tolik nepospíchal. Nevěstu sice máme, ale bez věna. Chudou jak kostelní myš. Vždyť i ta košilka, co měla na sobě, je z tvýho šuplíku. Věno snad pošlou z Tramtárie. Jak si občas chytrá, tak si někdy natvrdlá, maminko. On ti jen tak někdo vyklopí věno bez diplomatických parádiček, průtahů a zádrhelů. To by taky mohlo trvat 100 let. Ale říkala jsi, že to děvče umí přijíst ze slámy zlaté nitě, ne? Říkala, ale přece bys královskou dceru neposadil ke kolovratu. No proč ne? Zamknu ji do pokoje s třemi snopy, klíč si vstrčím do kapsy a zítra se půjdem podívat, jak sebou nevěsta umí mrskat. Ta ostuda, že jsem si radši jazyk neukousla. Předtím ovšem našeho vzácného hosta provedu rodinnou galerii, aby si mohla prohlídnout všechny slavné předky. A taky ji ukážu, jak máme čistounce, uklizenou mučírnu a jak je hluboká hladomorna. To bude působit výchovně, co myslíš? Nic. Zlobím se. Nesluší se takhle jednat s princeznou. O tom, co se sluší, rozhoduju já. A nemusíš se mračit, nebude jí nic chybět. Nechám jí tam naservírovat uzenýho lososa, koroptvičku a pražený mandle. Za královský sňatek se musí platit zlatem, maminko. Tak ať si ho utká. Ta naše hrášková princezna.
Zatímco se královna modlila, aby se stal zázrak, Božidara už neměla slzy. Myšlenky se rojily jak svatojanské mušky, zasínaly, rozsvěcovaly se bez pořádku a rytmu. Chtělo se jí spát z bezradnosti, svezla se pod okno a usnula. Zdálo se jí, jak před ní stojí tvor, který by mohl vypadat jako lidský tvor, kdyby neměl k tak obrovské šišaté a holé hlavě tak malé tělíčko. Jako kdybyste starou hlavu s velkýma očima, velikým nosem, spodním piskem vysícím až k bradě, s plnovouskem řídkým jako vykácený laťák, jako byste to nasadili na tělíčko tříletého caparta. Tak jsme zdravé, jsme hezké, ale proč jsme tak uplakané? Kdo jsi? Skřítek se šišatou hlavou, jak chcete vidět. Spím a zdáš se mi, anebo bdím a seš? Zdám se ti. A proto jsem. Tvým sněním plním svoje poslání a tvým děním žiju svůj sen. Leč neprozradilo se mi, proč se tváříme jako pytel od smůly. Potkalo mě neštěstí skřítku se šišatou hlavou. Pan král mi uložil utkat ze slámy zlaté nitě. Když to nesvedu, přijdu od toho, kdo je mi nejdražší. A já to nesvedu. Nikdo na světě to nedokáže. Ale dokáže. Skřítek se šišatou hlavou. Moje maličkost. Prosím. A když dostanu odměnu, tak ti píchnu. Tak co mi dáš? Vážně bys mi pomohl. Ale já nic nemám. Co ty korálky a keku? Od prince Eduarda. Ty ti dát nemůžu, je to dárek z lásky. Nedáš korálky, nebude zlato. Nebude zlato, nebude princ. Jak je ctěnou libost. Na, schovej si je. Pouťový. Moc se přes kapsu nepraštěl ten tvůj princ. A teď se pustím do té slámy. Mužík sedl ke kolovrátku. Začal soukat slámu. Placatý palec naslnil visacím piskem, rozpláclou nožkou šlapal, kolovrátek vrčel, slámy ubývalo a klubko zlaté nitě narůstalo. Ve snu jde všechno snadně. Ráno se děvče probudilo. Sluníčko svítilo otevřeným oknem a ozařovalo celý pokoj. Jak to, že sluníčko, když venku je pod mrakem? To bylo klubko. Klubko ryzího zlata, které tak ozařovalo celý pokoj. Božidara si sáhla na krk. Korálky jsou pryč. Že by to nebyl sen? Matko, hele, sláma je fuč, nikde ani stéblo. A co je tohle? Klubičko, zlaté a těžké. To bude nejméně 24karátové. Pojďte sem, princezno, ať vás můžu obejmout. A políbit, věděla jsem, že mě nesklamete. No a já jsem vosk. Taky chci dát hubičku naší zlaté nevěstě. Děkuju za uznání, pane králi. Máme z vás radost, ale vy se celá třesete, drahoušku, a jste bledá jako vosková svíčka. To odpředení veličenstvo. Hlava mě bolí, div se nerozkočí. A ruce mi skoro zdřevěněly. Nevídáno o trochu bolístky. Budoucí královna nesmí být žádná ufňukaná křehulka. Viď, matko? Pošlu vám sem nadívané hlemíždě. To vás rozveselí, princezno. A zítra přijede princ Eduard. Myslím, že se vám zalíbí. Je to příjemný mladý muž. Na setkání s princem se nesmírně těším.
Mnohem víc než na nadívané hlemíště. No. A po snídani se jděte pěkně prospat, děvenko. Ať jste na noc odpočatá. Ve stodole zůstalo ještě plno slámy a ta se musí zpracovat. Ne, to nejde, veličenstvo. To už nedokážu. Jsem unavená na smrt a v prstech mám brňavku. No tak, no tak. Jen neházet flintu do žita předem. Píle plodí blahobyt. A budoucí královna musí být přičinlivá a schánčlivá jako včelička. Viď, matko? V tomto punktu si tím nejsem jistá, můj královský manželi. Za to já jsem. A to je ze všeho vůbec to nejhlavnější. No, má poklona. My už zase naříkáme, béčíme a cedíme slzičky. Pozor, aby ta sláma nezvohla, co se pak špatně přede. Skřítek se šišatou hlavou. Ty jsi moje spása. To bych řekl. Koukám, že se z téhle komnaty stala stodola. To pan král. Dal jsem navozit tolik slámy, že se sem sotva vejdu. Aby ho zámounctví neklepla Pepka. To bude fuška tohleto. Ale děvče ani kuze zadarmo nehrabe. Co mi dáš? Nic nemám. Jen ty šaty na sobě, ale i ty jsou paní královny. Byly by mi veliký a ty bys zůstala nahoto. Já vím. Nefňukat, nebéčet. Jestli něco nesnáším, tak je to kopřivovej salát a užvaný ženský. Nemáš teď, budeš mít později. Splatíš mi tu službu. Čím? Až budeš královnou, daruješ mi svého prvorozeného. Kdo ví, jestli budu královnou? Kdo ví, jestli mě královští netáhají za nos, mají to tak ve zvyku, žádají nesplnitelné a sami sliby neplní. A Bůh ví, jestli bude nějaký prvorozený. Bůh ví, jestli vůbec ještě někdy uvidím Eduarda. Máš moje slovo, skřítku se šišatou hlavou. Správně. Ať je královna. I když neví, co deptá a slibuje. No, dáme se do toho, děvenko. Zítra tu nikdo nenajde ani stéblo a uprostřed komnaty bude zářit klubko zlatých nití. Přijel princ Eduard, veličenstvo. Dala se mu připravit lázeň. Hned jak smije prach z cesty prosí, abys měl přijít pozdravit své královské rodiče. Vyřiďte mu, ať nechá lázeň vystydnout a přijde hned. Že ho netrpělivě čekáme. Usmívejte se, Božidaro. Jestli mě předtuchy neklamou, princ se do vás zamiluje ještě než vstoupí do dveří. A jestli ne, ať si mě nežádá, dám ho zavřít do věže a bude tam trčet tak dlouho, dokud se nezamiluje. To vám teda zaručuju, děvenko. Přeju dobrý den, maminko a pane otče. Pojď blíž, drahý Eduarde. Musím ti představit našeho hosta, princeznu Božidaru. Těší mě, že vás vidím. Princi. Vy jste tady? Hledal jsem vás v kurníku. V jakém kurníku? Co by asi tak princezna z Tramtárie dělala v kurníku, nevíš? Musím ti oznámit, milý synu, že zatímco ty ses na zahradě u tety povaloval jak zralá bluma, já a maminka jsme nelenili a opatřili ti nevěstu. Jak jistě oceníš, krásnou a milou.
ale tahle slečna má i jiné přednosti. Je zazobanější než zlatovláska, krasava a pyšná princezna dohromady. Tamhle ten balvan zlata, s kterým nepohnou ani tři slouhové, utkala za jediného úplňku z obyčejné slámy. Talentovaná dívenka, nemám pravdu. Máš, tatínku. Zafrasinu, nekoukej na ní jako čululum a vymáčkni se. Líbí se ti? Líbí. Ještě nikdy nikdo se mi tak nelíbil. Má ušlechtilou tvář, oči něžné jako čerstvě vyrašený hrášek, artik z ulíbání. Tak se nežinýruj a dej zásnubní pusu, trumpeto. Božidaro, lásko moje. Nejdražší Eduarde. Snad se stal opravdu zázrak. Zázraky se občas stávají, můj princi. Vidíš je, matko. Budou spolu šťastní. A máme to pod kloboukem a můžeme se odebrat na penzi. Ještě, že jsem se do toho vložil, jinak by se ten náš mamlas nikdy neoženil. Nemám pravdu? Máš, jako vždycky, tatínku. I když, abych byla upřímná, někdy ta tvoje pravda dá člověku pořádně zabrat. To se ví. Bylo plno slávy, vyvalili sudy, pobili prasata, nacpali jitrnice, pekli celé voly. Nadívalo se, smažilo se, dusilo se, byla svatba, aby se to všechno dovršilo, končilo to korunovací. Samo sebou, že to jednou všechno prasklo. Jenže ruka už byla v rukávě a co se stalo, stalo se. A protože se měli rádi, Božidaře a Eduardovi se narodil pěkný kluk. A zase se vyvalili sudy, zase se hostilo, vlajky vlály, krouhve se třepotaly, rohy zněly a byly křtiny. Neplakej, chlapečku můj nejsladší. Maminka ti namočí šihítko v cukrové vodě. Pohoupá tě. A budeš spát jako jezulátko. Koukám, že je to kluk jako bok. Ježíši Kriste, skřítek se šišatou hlavou. Jo, mám maličkost. Jdu si pro tvého prvorozeného. Nebo jsi zapomněla? Ne, nezapomněla. Jen jsem se bála si vzpomenout. Byla jsem tenkrát husa hloupá, ale když se na člověka hrne neštěstí ve žvancích, tak kolikrát ani neví, co plácá a slibuje. Nemůžu ti ho dát, skřítku se šišatou hlavou. Tak tohle jsme si neujednali, královničko. Jsem teď bohatá. Mám spoustu šperků, prstínků i čelenek, náramků i náušnic. Podívej, jak se třpití. Vem si to všechno, skřítku se šišatou hlavou. Na, no vezmi si je. Jenom mi prosím tě, neber mého andělíčka. Hloupé cetky, nechci, nepotřebuju. Chci toho meňavého prince Eduarda II. A vychovám z něj synka k obrazu svému. Taky bude umět soukat zlaté nitě. Naučím ho to. A když mi ho nedáš pod obrem, vezmu si ho sám. Ne, nesahej na něj. Na kolenou tě prosím, skřítku se šišatou hlavou. Všeho se zřeknu, třeba si vytrhnu srdce z těla, když si to budeš přát. Nech mi to, děťátko. Přece nejsi tak krutý. Nejsem. Ale jednou jsme uzavřeli obchod, tak si chci přijít na svých. Nebreč, víš dobře, že nesnáším ženský pláč. No tak jo, ať tratím, mňou se ti ponechám. Ale pod jednou podmínkou, že uhodneš, jak se jmenuju. Uhodnu, zkusím to. No a jak se teda jmenuju? Želmír,
Polehlav? Svízel? Ne, moje jméno je Desné a skřípe jako opískaná vrata. Huduje jako rozhněvaný krocan a rachotí jako rozvezaný rumpál. Hudrián? Hadrián? Hrubián? Medla. Tak Šťouralín, Broukalín, Mžouralín. Samá voda. A co třeba Škrábavec, Drásavec, Krákavec? Neuhodlás. Skončeme to. Smiluj se nade mnou, skřítku se šišatou hlavou. Abys neřekla, že jsem kruťas. A Melida. Tak smiluju. Ale ne na dlouho. Ode dneška za měsíc, přesně o půlnoci, přijdu zas. A jestli mi nepovíš, jak mi říkají, můžeš slzami zaplavit třeba i hrad. Mně to bude fok a kuka si odnesu. A pamatuj si, že mé jméno je trpké jako trest a škrábe jako kocouzí dráb. Nikdy je neuhodneš, Boži daro. Nastal nejstrašnější měsíc. Božidara chodila duchem nepřítomná, kruhy pod očima, a Eduard ji pozoroval a ničemu nerozuměl. Proč se mu vlastně Božidara nesvěřila? Proč mu neřekla pravdu? Asi protože mu chtěla ušetřit bolest a vztek. Protože věděla, nebo tušila po žensku, že mužským se někdy bolest mění ve vzteklost. A ani se moc nemýlila. Marně hledal Eduard vysvětlení královně na chování a činil, co bylo v jeho silách, aby jí vrátil štěstí do očí. Nehnul se od ní ani na krok. Ale najednou, a stalo se to právě v osudný den, měl všeho dost. Aby přišel na jiné myšlenky, vyjel si s družinou do lesa. Vyjeli, honili, a protože osudu nelze trucovat, Eduard se najednou ocitl v lese sám. Zastavil koně a poslouchá, z které strany uslyší lovecké roj. Ticho. Mrtvé ticho. Až najednou cosi zaslechl. Popojel dál a uviděl oheň. Tiše, Vranko. Někdo tam je. Nějaký mrňavej hlavoun a něco si prospěvuje. Pst. Chci si to poslechnout. Ani Alexander, ani Leomír, ani Celsius, ani Horimír, ani Éda, ani Béda, ani Vašek, já jsem Šašek. Rumpl, cimpl, campl, to je jméno mé. Rumpl, cimpl, campl, jméno jediné. Zvláštní, ale grační. Už nás hledají. No, nebudeme hlavunka rušit. Honem, za ostatními, ať doženem, co jsme zameškali. Veličenstvo se právě vrátilo z lovu a chce vás vidět, paní. Omluv mě, Alžběto. Řekni králi, že mi třeští hlava, že jsem unavená. Tolik snad ne, abych si nemohl vyprosit večerní políbení. Už zase v slzách. Celý dlouhý den jsem se těšil, že se zas na mě usměješ. Uměla si se smát jako hrdlička, stýská se mi potom.
Nejde mi to, Eduard. Necítím se dobře až jindy. A kdy bude to jindy? Trápíš se, užíráš a nikdo neví proč. To přejde, můj milý. Pověz mi radši, jaký byl lov. Slabý. Pár zajíců a křepelek, srnce jsem minul. Za to jsem v lese zažil příhodu, která mě pobavila. Představ si, v jedné chvíli se mi ztratili lovčí a zůstal jsem sám poblíž jelovcového palouku a zaslechl nějaké skřehotání. Lesní rohy to nebyly, ty přece neskřehotají. A pak jsem uviděl ohníček a u něj tancovat podivné stvoření. Trpaslíka s hlavou jako věrtel a tělíčkem jako křížala. Zajímá tě to, Božidaro? Zajímá. Moc mě to zajímá. A co ten trpaslík skřehotal? Říkanku. Tak směšnou, že jsem si ji zapamatoval. On při tom křepčení povykoval pořád dokola. Ani Alexander, ani Reomír, ani Celzius, ani Horimír, ani Éda, ani Béda, ani Vašek. Já jsem Šašek. Rumpelcimpercampr, to je jméno mé. Rumpelcimpercampr, jméno jediné. Rumpelcimpercampr, zvláštní jméno. Rachotí jako rozvrzaný rumpál. Hudruje jako rozlobený krocan. Nejkrásnější jméno na světě. No to se povedlo. Jestli se nepletu, má milá, tak si se taky rozesmála. Nepleteš se, nejdražší Eduarde. A slibuju ti, že od zítřka se budu usmívat pořád. A nikdy nepřestanu. Jsem tu. Vítám tě, skřehotálku. Skřehotálek? Není jméno mé. Zase seš vedle. A upozorňuji předem, že dneska mě žádné vzdechy a nášky neoblomí. Dneska jsem zlý a tvrdý jako skála. Nerozkřikuj se tak. Vzbudíš malého prince. Jen ať se vzbudí. Ať si zvyká. Od zítřka už se přestane povalovat v prachových pezinách. Položím ho do postýlky s kapédí a hned, jak se postaví na nohy, začne s předením. Až ti ho za 20 let přivedu ukázat, bude mít na pravé ručince palec placatý a otočený nahoru. Levou nožičku, širokánskou a hlavu, šešatou, zrovna tak jako já. Nebude, rododendrone. Nebo snad filodendrone. Tak dost. To už by stačilo. Zase si neuhodla, vezmu si svý pískle a jdu. Nebo že by tvé jméno znělo, řekněme, rum. Simpr, sampr. Koho si tingl tangl. Jak ses to dozvěděla? To láska. Dokáže lámat skály. A když je potřeba, napoví jméno zlovolného skřítka. Můj malý Eduard II. Mi zůstane. A bude z něho král, jak se patří. Vteřinu bylo ticho. Pak skřítkovi palice zmodrala, sfialověla, začal podivně skřehotat, až se okna rozdrenčila a jak křičel. Tělíčko mu bobtnalo, až bylo větší než hlava a pak puklo. Vyrazilo okna, zakouřilo se, zasmradilo se.
Ale to už Božidara s prvorozeným synáčkem utíkala do vedlejší komnaty, aby ho ten Rámus nevzbudil. Tak skončil Rumplcimprcampr, skřítek se šišatou hlavou. Zůstala královna s očima něžnýma jako čerstvě vyrašený hrášek. Už nikdy neplakali. Smáli se a usmívali. Od rána až do večera.